Ahoj, já tě vítám u nového videa a doufám, že si video užiješ. Já mám dnešní ráno takový hektický, i když skvěle se mi hodila moje mamka, kterou jsme potkali ve městě, a ta si Linku teda vzala odpoledne k sobě. Linka o to měla sama zájem, což je super. Uvidíme, možná tam bude i spát. A já jsem byla ráno na nákupu v Lidlu. Teď běžím do auta to všechno vyzvednout, protože Daneček chtěla hrozně spinka, tak jsem ho položila spát a teďka jdu rychle do auta vzít ty věci. Neměla jsem sebou v autě tašku, takže to přinesu a ukážu vám ho. Už jsem zpátky. Daneček spí stále dále. Tak mám radost a musím se vás něčím přiznat. Stala se vám taková nemilá věc. Já mám tu pučenou chůvičku. Už teda ne, teďka mám tu s kamerou, kterou pučila kamarádka, což jsem strašně šťastná. Protože jsem si předtím pučila jenom na zvuk. Vlastně skrze Instagram jsem psala na internetu, že mi nefunguje chůvička, mám ji v reklamaci a jestli by mi někdo pučil v Liberci v okolí chůvičku na pučení. Slečna byla moc hodná a půjčila mi ji, která byla jenom se zvukem. A to vůbec není vina, jo? Teďka to vůbec takhle nemyslím, ale vlastně se stalo to, že ta chůvička, jak byla starší, tak měla prostě špatný ten zvuk. A ve zkratce prostě mi Daneček spadnul z postele, jo. Stalo mi se nám to poprvé, doufám, že naposled. Ale já jsem z toho nebyla úplně, samozřejmě klepala jsem se, měla jsem z toho strach, ale nebyla jsem z toho úplně na nervy, protože se nám to s Linkou taky jednou stalo, že spadla z postele. To jsme byli na dovolený v Arménii a spadla z postele, nic se jí nestalo, to naštěstí. Daneček teda chvilku plakal, pak přestal a já jsem nechtěla s ním jít do nemocnice a tak jsem se ho snažila přes den pozorovat, jestli není moc spavý, jestli jako není plačtivý, jestli nemá jako zorničky moc rozšířené, jestli prostě není divnej, se nechová zvláštně. Naštěstí se choval úplně normálně, takže jsem ráda, že to dobře dopadlo, ale komu se to stalo, tak si z toho nic nedělejte. Ono se jako říká ve vtipu, že se rodiče dělají na dvě skupiny, ty, kterým miminko spadlo a ty, který to teprve čeká. Tak si z toho nic nedělejte, ono se to prostě občas asi stane, jako ne každému. Někomu se to stát může, prostě nám se to stalo i s Linkovým Danečkem teda teďka. Byla to samozřejmě moje chyba, já jsem tu chůvičku teda měla u sebe, ale špatně to bylo slyšet. On ne pokaždý, když se probudí, tak pláče, prostě my máme postel jeho přeraženou k naší posteli a on prostě z ní vylez a přilezl naší postel a žuchnul na záda prostě hlavou o zem. Takže já jsem vlastně už pak jenom slyšela řev a hroznou ránu a on už lezl na zemi, když jsem přišla, jo. Takže jsem strašně šťastná, že mám tu chůvičku na video zase. Tenhle stát teda není moje, mám úplně stejnou, jenom ji mám v reklamaci a kamarádka má úplně totožnou, takže mi ji půjčila a vidím na něj. Takže zaplať pán Bůh za chůvičky, na který člověk vidí. Já vím, že jsou i chůvičky na zvuk, které jsou jako super a jsou kvalitní a my jsme s Linkou taky měli chůvičku jenom na zvuk. A měli jsme jít celou dobu, se zvukem jsme vůbec neměli a bylo to v pohodě. Takže to byla moje chyba a je to takový spíš ponaučení pro vás na to, abyste se poučili z mojí chyby. Takže takhle ve zkratce jsem se vám chtěla přiznat, že ani já nejsem neomylná dokonalá matka, nejsem, fakt ne. A jdu vám ukázat ten nákup rychlosti, dokud si Daneček neprobudí, chtěla bych se ještě dát nějakou svačinu, mám strašný hlad. Takže si vás něčím podepřu, asi lžící, protože tady mám stativ, nebo studa. Jsem studa youtuberská. Takže začnu jahůřkama. Děti milují jahody, vzala jsem jahody, jsou krásný, vypadá, že nebudou plesnivý, uvidíme, jaký budou ty ze spoda, teda budou do ledničky. Rýže, tady tu kupujeme vždycky do kolečka, byla fakt, že jsem vzala dvě do zásoby. Xylitol na slazení. Hromadu šunek, Linka má naprosto milé debrecínku v poslední době, jsem dala debrecínku. Okurka, puding, další šunka. Tady ty dětský síry byly ve slevě, jahůdky pro děti, čerstvé i liofalizované na hřiště třeba. Jeden polomrtvý palouček, jeden úplně v pořádku, opět pro děti. Já jim nedávám takový ty light verze žerve, to si dávám já s Filipem. Takže strouhaný sýr, protože se chystám dělat lazaně. Další sýr, klasický plátkovej. Tuhle smetanu 12% taky do lazaní, nedávám bešamel. Musí to být dost tak strašně tučný. Kuřecí prsa. Další sýr.
Naše těstovinky jsou hotové za 3 minutky, pro děti naprosto ideál. Nejlepší arašídové máslo. Kuřecí mleté maso. Něco na odpady, protože to máme opět od 100 milky a různou další havěť. A mně připadá, že to prostě nejvíc lítá tady u nás v kuchyni z odpadu. Takže si myslím, že to tady tímhle s tím vyřeším, uvidíme. Kukuřice, jablíčka gala, rajčátka na lazaně. A už mi to kam bliká baterka, super. Došly nám kapesníčky. Tohle jsou 4 vrstvy, je to trošku masakr, teda musím říct, kladně by stačily 3. Ale byly fakci. Zelí, chystám se dělat čínu. Balzamiko, perfektní na salaty a na všechno. 1 prasárnička pro balanc. Rajčátka lazaně. Cupráskej chleba, to je úžasný, výborný, ňam. Cibule. Chocobons fejkový. Nejlepší kapesničky na všechno, to není z Lidlu, ale z DMka, což jste pochopili. I toto jste pochopili, že není z Lidlu. Zdravé mlsání pro Lelinku. Já miluji dneska ten můj popis. Nejlepší granola, co se mě ani ptáte, měla jsem i tu modrou verzi, tahle 100x lepší, i když tam ta je čokoládová, což bych řekla, že mě bude chutnat víc, ale tahle je úplně top. Mleté maso, protože budou lazaně. Jo, nebyla jsem v řeznictví, aby mi namlili čerstvý, bohužel. Protlak, banány, tady nechám, a burátka fakci. To je úplně všechno, celý můj nákup, za celý nákup jsem dala 1800, to je všecko. Teď to jdu naházet do ledničky a snad se stínu dát svačinu. Jo, a byla jsem si ve městě vyzvenout dva vajíčky, jeden tenhle a jeden tenhle. V tomto vím, co je, v tomhle vůbec netuším, co je. Tohle to jsou šaty, které jste mi strašně moc chválili. Já jsem tam dávala na Instagramu, mimochodem, kdo mě nesleduje na Instagramu, tak to tak. Tak učiňte a sledujte. Dávala jsem tam fotku, kde jsem od vás potřebovala poradit ohledně šatu. A nejvíc jste mi radili trošky. Jsem je objednala, protože na e-shopu byly ještě a byly levnější než v obchodě. Teďka nic moc neuvidíte, ale oni mají takhle na bocích průřez, je to prostě hezky, na gumičku. Tak to ještě podle mě vynosím a když tak na podzim to bude taky úplně super, třeba s koženkou, bomba. A tenhle ten balíček absolutně tuším, co je, ale Daneček se budí a myslím si, že budu muset za ním jít. Ne, je to dobrý, ale musíme podívat. Danence chyběla postavička Aladin. My jsme měli tenhle ty Disney knížky a oni koukám poslali i knížku. A Danence k tomu chyběla postavička, tam se stala asi nějaká chyba v logistice a oni nám neposlali tu postavičku. Tak nám teďka doposlali tu linka, bude mít ráda, až se vrátí od babičky. To je tady nechám. Zkusím si stínu dát svačinu, takže tady mám polotušný tvaroh. Tady mám svůj oblíbený tvarůžek. Pro někoho je to velká porce, pro někoho malá, já nevím, mě to vyhovuje, jsem potom sytá a je úplně vynikající snack. Oblíbala jsem si v poslední době polotušný tvaroh, odtušněný už mě vůbec nechutná a já už jsem si tak zvykla sedět na zemi, že mi to přijde naprosto přirozený a ani nenapadne jako si sednout třeba na gauč. Pustím si k tomu televizi. Jo a mimochodem, pak vám ukážu, jaký jsem si pořídila nový setting spray a je to pro mě úplný game changer. Já jsem se nemluvila ráno. Jo, tady trošičku ta té zóna je už jako masnější, ale kdybyste mě viděli bez toho setting spraye. Pak vám ho ukážu, mám ho v koupelně. Zkusím si to dojíst, když to stihnu, anebo tady u toho kecat. Pustím si k tomu nějaký video na YouTube a zbaštím si to v klidu. Doufám. Ne. Spí. Ještě jedna věc. Takový tip ode mě. Já teďka mám jinou cvičící rutinu. Pustila jsem se do Iron Series, se to jmenuje. Je to jedna youtuberka, která má takovou jako sérii, jmenuje se to Iron série. A je to jako silový trénink, pokud to vás to nebaví, tak úplně to asi nebude pro vás, ale je to 30 dní, kdy vlastně cvičíte silově 5x v týdnu. Takže tak vám hodím dolů odkaz. Kdybych ho tam nedala, tak se mi připomeňte v komentářích. Takový typ ode mě. Tak jsem to stihla snít. My jsme se s Danečkem vrátili z hřiště.
Já si takhle večer docela užívám, jak je teplo a vracíme se jakoby trošičku později, je jako 7, jo, není to nic šílený, za chvilku bude spinkat. Ale těším se docela na podzim, netěším se na oblíkání dětí, takový ty vrstvy a tohle všecko, než se člověk jako dostane z toho prostě baráku, oblíkne se, tak to mě jako fakt nechybí, ale docela se těším na podzimní módu a to, že člověk jako nebude furt spocený i mrvére, takže to se docela těším. A ono se jakoby blíží Vánoce, takže to je všechno hezký, teprve nás čeká všecky. Napište mi klidně dolů do komentářů, jestli se těšíte na podzim, nebo jste jako vyloženě letní typ. Já třeba zimu fakt nemusím, a to jsem se narodila v zimě. Au, kouše. Ale podzim mám fakt jako ráda, no. To je hezký období. I jaro mám ráda, ale to léto a zimu, to není úplně moje nejoblíbenější období roční. Tak mi dejte vědět. Já dneska dělám k večeři lazaně, na které jsem se chystala, takže se tady teďka na másle dělám cibulku, nechám ji lehce zeskouvatit a přidám vepřové mlete, nebo vepřové, mám hovězí a vepřové mix. Já dělám takový jako jednodušší verzi, trošku jako fit, protože tam nedávám bešamel. Mezitím, co mi tady pán pomáhá, tak já jsem si nechala zatáhnout maso, nebo stále nechávám, jak vidíte, je úplně růžové. A teď mi tady všechno povypadalo. Pak tam přidám dvě plechovky rajčat krájených, můžete si nakrájet sami, bude to ještě lepší. A pak mám připravený sýr nastrouhaný a budu to prokládat těma těstovinama přímo na lazaně. A já je někdy předvařuju, někdy ne, i když návod ukazuje, jsou jakoby už uvařený, ale nevím no. Dneska to zkusím bez toho předvaření a uvidíme, jak to dopadne. Pak to prokládám smetanou a sýrem nastrouhaným a dávám nahoru vrstvy, kolik se mi prostě jich vejde. Do takovéhohle pekáčku, tam mám z IKEA a vrstvím, dokud mi to jde a vrchní vrstva je vlastně sýr nebo mozzarellový kroužky, můžete dát takový kruhy a tím to jako posázet. Dám to zapíst a hotovo. Hrozně mě láká vyzkoušet i musaku, ale s mýma časovýma možnostma si na to úplně netroufám, je to poměrně si myslím náročný recept časově. Takže to úplně nevidím, ale chtěla bych mi zkusit třeba takovou jako víc fit ještě verzi lazaní, kdy se třeba nedává těstoviny a dá se třeba lilek, cuketa se nakrájí na plátky. Já mám ráda takovýhle zeleninový pokrm, ne? Že bych se nějak chtěla zbavovat sacharidů to vůbec, ale s ním je to jako tak lahodně. S tím sýrem a se všem jako zapít to musí být dobrý. Takže pokud máte nějaký tip, recept na nějaký takovýhle zeleninový lazaně, tak budu ráda dole v komentářích. No a teďka už jednoduše vrstvím, prostě říkám, nepoužívám bešama, takže to prolejvám smetanou, tak 12% a jdám a nahoru dám teda tuhle tu mozzarellu bufalu a bude hotovo, necháme to pak zapít. Já mám zrádu ostale. Ty výhledy stojí za to, nejkrátáčím. Super. Ani jsem neřekla, co tady děláme, tak Elinka od nás s Filipem dostala se slovem, má to asi půl roku zpátky. Takový voucher 3 hodiny na ranči, což je teda součástí toho, je teda nevím, hřebelcování, česání, krmení a taky úklid hnoje a podobně. A zároveň teda jízda na koníkovi, takže teďka je ta poslední fáze, ta příjemná. Jsme úplně splavený a jsme jet na ty procházce, to je hodinová procházka. Já nečekám naštěstí úsluvku, tak je to dobrý, ale jsem úplně hotová. Dneska mělo být jako pod mrakem. Já nosím sebe tričko s dlouhým rukávem, dlouhý kahoty, no prostě jsem úplně splavená. Ještě ten terén není úplně vhodný pro kočárky. Naštěstí ten náš kočárek to zvládá docela dobře. Tady jsou krabičky. Tam jsou krabičky a už schovaný ještěc.
jsem se rozhodla, že dětem ještě narychlo napustím ten minibazének, ať se trošičku schladěj. Mimochodem ten altánek je skvělý tady, snad, že si to tady užíváme. A není tady vůbec takový vedro, jak jste někteří psali. Tak jaká je voda, Lili? Teplá. Pojď, brácha, pojď. Jdeme do ní. Připáš, takový řivka není. Záďo, pojď do vody, pojď. Tanečku, pojď. Dáme čepici a můžeš jít, kamaráde. Cáky, cáky. A já to jdu tam zakempit. Tady je ten spray, jak jsem vám ho doporučovala. Je to ta Rimmel. Lasting Finish Fix and Go. Skvělá věc. A já se s váma loučím, myslinku, jdeme tvořit, Daneček usnul, tak jdeme dělat sešit. Mějte se krásně, uvidíme se do dalšího videa a ahoj.